U Abexinu mě nevím překvapilo, že mě ty sobole žalud a uměl jsem ho přitáhnout. Žalud. Já ho mám přitáhnout. To si mám dole. A cola. Jo. Ne. To zase přehnal, vole. Zase budu vletět u toho zpíváčku na tom. Strážiště, jak se jmenujou? Zpíváčku. A nevím, vole. Jaký zpíváčky? Daniel Skolo! Prostě noci, ty zprávy. Správný. Má hojivé a léčivé účinky, působí protizánětlivě. A nezapomeňme, že jeho účinná látka pochází z přírody. Poslechněme si příběh Terezy. Měla jsem hroznou pubertu. Když se mi na tváři objevily první úhry, byla jsem na Teď semíka, vole, teď hra. Když jsem já tady ublbil tvůj uher, byla jsem se úplně špatná. Cože, když to máš, tak si uhry. Posloucháš ho. Co vyšák na prdel, vole. Je dokonale čistá a od té doby nemám žádné A já problémy. dám do sebe. Když moje kamarádky nebo někoho ze známých trápí akné nebo problematická pleť, bez obav jim nabídnu tento přípravek. A když se dívám na sebe v zrcadle, mám radost. No. Mám radost, to se rukám v zrcadle. Mám z toho nevědět a mám se z tebe radost. Co jsem si toho dal? Jsem viděl na tom videu. Co? Jsem viděl na tom videu. Já nevím. Musím si jak mluvit švédovi, že ho jenom čutovku na hlavě. Co? Doufám, že se dostopu. Stop, ne? Protože- Stopí. Protože mám, vole, šmeláčka. A možná budu na oběd doma. Možná budu na oběd doma u babičky. Když to stihnu. A A já, když ne, tak budu na večeři doma. já jsem mám šmeláček a mám lalita. Drž, vole. Máš furt tu z toho síru, kámo, vlase. Ty to máš tak 3 hodiny. Jsi tam dal ty, to Ne, já ne. Ty první si tam dával já. Co to je? Já nevím. Sepsi. To mě mlátíš. Míšenci. Proč jsem tam dal tady ty telenovely? Co to je? To je z tvýho pokojíku, ne, ovladač? Ne. Jak se to přepíná na ostro? Čaj. Kousavů pro péči o vaše nechty a pleť. Kusovej pro naše nechty a pleť. A proč? A protože, vole, Čum. negr zbyl, vole. Tvé lupínky zasraný hejt. Zvoň ti to vysypeš, vole. Jsi jak slepice, vole. Co vidí máma, vole, tak mě asi prožiju. To ty rozsypáváš, vole. Tva nežádej do domu lupí. Nežádej do domu, vole. Než já dojdu do pokoje, vole. Kdyby nežád to bůhky se tady po tobě všechno, vole. Po mně, co jsem tady dělal za bordel. Všechno. Kdo mi vyhodil ten chleba namazaný s tím sírem. Dohodil, No, vyhodím, vyhodím sol. no, vyhodím so. Vyhodím sol, 7. 7. 7. Už jsem Ano, možná si- odejdu, hele. To je vtipný, ale. Ne, tak v 11, abych byl v 11 doma na oběd. No, Jsi katolík. No, přesně. Islámabad, Allah Akbar.
By stačilo, vole. To je vtipný, vole. Já nevím, jak to dopadne, ale... Nevyčítám ti, že chceš odjet. Já už se vždycky, že to je stolíčka, hej. Kluci, Sluška. bude jim tam dobře. Tom pomoct. Dobře vím, jak se to těžké. Korejci, všude Korejci. Jaký stejně ti asi dá, vole. Jaký stejně? Co? Nebo jak se jmenuje, Venca. Venca ti zase byla bouká na stůl, vole. Za tady ty Korejci, tvoje. Ani nestraš, Jak hned to položil, vole. ani nestraš, vole. Tenkrát mi dostačilo, jak jsi odešel, vole. A už si zase mračí. Víš to? Jaký jsi čurák, vole. Víš, ne, Ne, ale... teď si ti jaký jsi čurák. Mračí se. Já si sebe čurák, jak snísně, to jde vidět, vole. Vidíš, jestli ti smívá. Mračí se. Co si představuješ? Mračí se, fakt? Ale Věř mi. ne, sněj si tobě, vole. Myslím si, že jsi udělal šaška. Proč to nedovolil? Já se dám, to zase bude večer, vole. Počkej, až odejdeš, vole. To mi to dál si,